něco jiného, Deutschland, England. Belgičan! A Frankreich nic. Zlíbila nikoho. Jenom Belgičan. Takže, prosím vás, v průběhu plavby pozor na ruce, protože počas plivání uvága na rence. Nedávat rence na borty statku. Dávat ruce na boky lodi, ano? Nejlepší, když dáte ruce všichni nahoru, rence do góry, tak ať vidím, kdo má dvě. Šipko, jedem, ruce nahoru. Tak. A teďka na kolena. Kdo má ke komu, ten může. Kdo ne, na svoje. Není to noční jízda. Testamenty napísané. Ostatné telefony vykonané. Poslední telefonát. Polská část. Žegnajte, bo je to ostatní rejs bez povrotu. A ta česká. Vám garantuju, že se sem nikdo z vás nevrátí. Nebojí se. Tak. Spouštíme na Petrenčí, spouštíme ruční pohony, biologické, ekologické, můžete mě pomoct, jedem. Zakačkou tam. Brum, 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 brum. Nepomůžete mi. Brum, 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 brum. Tyhle by mě pomohly, a ty jsou na břehu. Motor, arigátor. Deň dobrý. Vítám vás tu na skalnom Ježorku, na skalách Adrž Bajský, na statku nebo na lodi Ladnego i trestného jména Titanic 2. Tak, vítejte všichni na Titanic. Film jste viděli, film poznáte, tak? Tak. No, tak tohle je také loď, to je tej statek. Navíše je to také Titanic. Po filmu také můžeme mít problém. Naše jezírko má délku 300 metrů, Jižorko je z Lugošti 300 metrů, širokost Čínu a Děšťa a maximálna hlubokost, maximální hloubka Jižorka je tež 300. Centimetrů. Tak, tylko centimetrů. Nadmořská výška jezírka je 538 metrů. Jižorko tu je o vysokosti 538 metrů nad Požemou moža a je unikátné tím, že nikdy nezamrzá. Prostě ani v největších prazeku nemáme ledu. Víte proč? Nevíte, povím. Je to proto, je to dlatego, že v listopadu je z něj spuštěna voda. Nemá vody, není ledu. Vlevo je vidět rekreační oblast zdejšího jezírka. Na levoj straně je region rekreacijný a je tam vidět rodina kačínských navagací, plastična. Voda tady v jezírku má léčivé účinky. Voda tu v Ježorku má magickou moc, a to tak mocnou magickou moc, že kto sa tej vody raz napije, do kýbla běga celou noc. Takže kdo se vody napije, bouřlivou noc prožije. Bohužel ne v posteli, ale na toaletě, neboť nemá vlastnosti Viagry, ale šaratě. Vlevo jsou Havajské ostrovy. Na levoj straně jsou naše malutké výspy havajské, ale tancerky hula hula to už nemáme. Pracují u McDonalda v Praze, sekce hamburgerů. Vpravo je Borůvková hora, na pravoj straně je slavná Góra Jagodová. Jeden rok tu byly jagody neboli borůvky, dužné jak pomeranče. Bylo to v roce 86. Si víte, co bylo? Černobyl, ano. A je tam vidět strážní Góry Jagodovej, borůvkovej pingvín madagaskarský. A vlevo budete vidět, nebo je vidět, a míjíme ostatnou tancerku Hula Hula. Vlevo je poslední tanečnice Hula Hula, tak tu u McDonalda nechtěli a nevíme proč. Mezi ostrůvkami, mezi výspami je vidět myšák vodní, Mickey Mouse vodní. A na tom druhém ostrůvku, na druhé výspě, je adržbajský aligátor krokodil Dandy. Je to výspa Krasnoludek, je to trpasličí ostrov. Tak, kolik bylo trpaslíků? Jeli bylo Krasnoludek? Nevíte? Nepoznáte Sněhurku? No, to už je lepší, ale my jich máme jenom 6, pač na jednom už si aligátor pošmakoval.
Takže v domečku je 6 trpaslíků, sněhurku hledáte marně, je v Lidlu zlevněli cukr. Domčeku je 6 krásnoludek, sněžku tu dnes nemám, bo je z Biedronce po zakupu. A je to též dům seniorek hula hula. Tak. Před námi kritické místo plavby. Pliváme na pol do češiny Gibraltarské a to je nejen kritičné, ale i tragičné město. Tady za Gibraltarskou úžinou se potopil, tu zatonul náš první statek Titanic 1. Takže k najtěbo zrobíme rekonstrukci. Druhá ringa v skále, ta druhá ruka, to je DiCaprio. A kdybyste se divili, proč jsou tady ještě hodinky, přišli jsme na to, je to tím, že je málo romských turistů. Měžičeně, či možu, tak? Všetci se mě dívejte do očí, patříš mě sem do očí, tu. Konec cvičečky, vysedat. Jakby tak pierwszy pana tam... Pszt, ile razy się pan już tu kupował? Budeme za vama, no. Kam no, pierwsze wyjdziecie, a potem... Víte, o co jste přišli, chlapi? Kdo měl první vystupovat? Takže o co jste přišli? A který by važil? Teplej oběd, ne? Mohla být no. Soutěž mokré tričko, takhle bude zase prd. Mokré košulky, blusky, trikotové mokré, ládný kole, nic. Vpravo je Piraňa Skalna, to je ta mrška, co Pinokovi nos ožrála. Ale pro polskou část takhle dužna jedla tego, že jí šmakovala polská vyčečka, co tu zatrola Titaniku jede. Ty boli z Gdaňska a neuměli plivač. Tak nebudu mokré blůzky, nebudu. Bojíte se. Tak dáme zpětnej chod. Jestli bude ještě palivo. Zubrovka. Já. Na mocářu to říte. Ale český je taky dobrý. Víte jaké? Peche. Verovka. Ovka. To preje dobré na kolena, říká náš pan prezident. Že prej, když je jí dost, jako masy doulí pod sebe. Jo, takhle. Váš kapitán to ostatní kochanek Moniky Levické. Jsem volný. Takže pasová si není problém, ale u celní, u koho z vás? Cigarety, papirosa, alkohol, narkotika, drogy. Obě ty děvčiny, ty mladší chodí za skálu, je tam renčná manuálna kontrola. Prosím vás, přístavu vystupovat, až loď zastaví, až já řeknu, až statek dobije do portu a já povím, možno vysírat, budeme vysírat, jasné? Kdybyste byli tak laskaví a ustoupili, až jste v sluchu, děkuju. Navíše, tu je také vážné přistavění, je tady nařízení. Já s ním nesouhlasím, ale jsem jenom zaměstnanec. Takže přístavu se vystupuje na obě dvě strany. Tu v portu se vysedá na obě dvě strany. Pánovi a muži vysedají vlevo. Obě ty děvčiny, babi, teščové, všecko ostatní i dámy vpravo. Pro případné blondýny tu na lodi na statku. To je pravá strana. A poznáte historii Costa Concordia? Tu je také tak. Kapitán opouští loď jako první.